Takže zdar, to vidíme mého farlogu. Teď jsme se pustili do převážení velkých hranatých balíků, nakládali mi to ale s Merlem. Takže už nejsem za volantem manipulátoru, já pro změnu konečně už. Mám 95. Klasiku Zetor a přece Zetor nejlepší, že ano, samozřejmě. A už nám se masej Bob, je solitárku za 6 metrem. A kde nám diskuje Puma. Hezky příprava. Takže nás se rozjelo jaro, pomalu se rozjíždí. Takže bude co dělat, no. Ano, uhodli jste s tím trošku jako jinde, ale nebudu asi zmiňovat kde zatím. Ale myslím, že ty bystřejší to poznali, takže to není potřeba zmiňovat, v jakým podniku jsem. Takže už můžou ty věci, co plujou po internetu, už můžete skončit o tom debatovat, jestli tam jsem nebo nejsem. Takže videa budou, ne asi tak často teda. Nějaký budou, ale nebude to asi teď jako když jsem dělal v okroujce. A je škoda tady nechat tyhle balíky tak hezky se stelem. Se hezky aspoň se stelou, převezem to. Dáme jich tam 10, dva na sebe, do prostředka, pak na vrch 2. Takže základ vlastně 4 a 4, 8 a nahoře 2, že jich vezme 10. Přikurtujem to a převezem to na středisko, kde to alež následně se složí. A bude se pokračovat dál. Máme jich tam nějaký, ještě to pak asi vychází asi na jeden vůz. To je takováhle 7-tuna rozšířená, přesně dělaná na tyhle balíky, plaťák. Takže má tyhle rohy ještě takhle, aby ty balíky nevyjížděly, aby to člověk mohl to opřít. Tak to má takhle udělaný, trošku delší, aby sám vešly dva ty balíky, od jiné to mi kulatý. Pak tam ještě teda s tím vozí teda v létě s Wiltonem, s velkým plaťákem, jo, ale říkám, že si vezmeme tohle, takže stačí na tu 95. Tak. Jinak to mám, tohle mám já přidělenou, dělám trošku bordel, ale jenom na podlaze, takže mám tuhle přidělený tenhle stroj, tak se o ní trošku budu starat, aby trošku mi to trošku vydrželo. Páč už to není žádná mladice, tohle je 95. Když se na to musí opatrně, na tyhle stroje. Tak to jinak sklizňový služby musí se mnou jezdit všude, zdravím ti Michale. Jezdil se mnou i v manipulátoru, tak ty se mnou budeš jezdit tady. A tak no, takže tohle je u mě novinka, kterou hodně mladých lidí spíš řeší, když nevím proč. Pojď se na tom je skrz na jiný skupině hádali, jako kde dělám, kde nedělám. Hodně lidí se mě furt ptalo, ale jako nechtěl jsem jenom odpovídat, protože to je čerstvý a nechci prostě to nějak řešit. Myslím si, že to není úplně důležitý, kde dělám. Ale spousta lidí to ví, takže tak. Mohli jste vidět krásný aprílový žertík s Koubičem, který si myslím upoved. Nebo aspoň doufám, protože já to ještě neviděl, jo? Ale vím, že to natočil. Takže se máte na co těšit. Vlastně už jste se měli na to těšit, protože už to je natočený všechno a tak. Tak, ještě pak dozadu balíky. Nevím, pak nějakou cestu, doufám, že mě v tom budete slyšet, když to je Zetor. Tak novinka, Koubič už nemá Forteru, takže nepsat nikam, že je Fortera, jo. Koubič už není Forterista, ale je to, jak by řekl tady, kašista, jo. Takže už má lepší stroj, takže už žádný hashtag koupit s Forterou nebo nějaký takovýhle nesmysl, jo. Kometopová větráček, povinná výbava, to je potřeba, protože to je skvělá věc. Mám tady sebou parťáka, který se mnou jezdí, očividně, ale vidíte, že jeho výraz je poněkud trošku
trošku rozdílný tomu, jestli, že tady píše, by tady se mnou chtěl sedět. Trošku kuká vyděšeně, tady máme ještě tygra. Ten už, ten je z toho, ten radši kuká na stranu. A tak, no, takže my to půjdeme skurtovat. Ale ještě dál mi to trošku rozdá, nevadí. Tak, půjdeme to skurtovat. Půjdeme si kurt. Třeba vyfoukat. Jsem si ještě udělal vlastně ofuk, jelikož nezapřáhám nic z dvou okruhových, tak jsem si vyjel z červený vzduch hezky. A to abych hezky měl ofuk, abych nemusel fulzit ke kompresoru. Ještě počkám, kdyby náhodou tam chtěl ještě něco upravovat, ale asi nebude nic upravovat, takže... Takže... Tam budeme přeházovat. Pojedeme pak normálně v klídku, žádný stres a tak no. Přehodíme, teď to trošku natáhneme těsně po to. Tak, vezmeme ráčnu. Tak. To nebylo nějak překřížený někde. Stáhnem. Tak. Hele, spolupracuj. No, prosím tě. Budu rád spolupracovat. Tak. Šup. Zaháknem. Záně dotáhnu k tomu. Přitáhnu, já to mám radši přikurtovaný, ono sice ty balíky tyhle se neto, ale jistota, jsem klidnější, když to je přikurtovaný. Takže tak, to hodíme takhle až sem, my se to za to hezky za to, aby to nikam neuteklo. Tak, už by mi pomalu hotový tenhle. A na poslední, kolik tam zbyde? 3, 6, 7, 8. No, tak to bude na spodek akorát teda. Výborná, no. Ještě otočíme, uvidíme. Tak. Takže teď budou dost videí bude z tohoto stroje. Tak zase bude nějaká změna, doufám, že vám to nebude vadit. Uvidíme, co všechno budu já vyvádět. Dobrý. Tak a švihnění. My budeme asi čekat, jestli přijede to nasejpat. Páč myslím si, že za chvilku bude nasejpat chtít. Takže si počkáme, až nasypem a pak se pojede. Takže já to ještě skurtuju. Tamhle nemám jak překřížený. Tak, když ono to asi úplně ničemu nevadí, ale je to hezčí, no. Když zle neznamená, že to funguje, že ano, ale tak no. Tak. Šup. Přikurtujeme hezky, ať to drží. Tak. Šup. Si zahákneme nahoru. Tam drží. Tak. On to bude držet. Tak, já se vozu až vyjedu, takže já tím čus. Tak jo, máme sečku máme naloženou, nasypanou a ji můžeme valit. Tak. Světla větráček, to je povinná výbava. Umíme tohle. To máme, dobré. Tak. Jinak je to 3 rychlostní a má to dvojitý násobiče. No jo. Tak. Žádnej spěch, doufám, že mě uslyšíte. Tohle je řevu. Jako zetor nejlepší.
pracuje krystál. Jeden násobíš, druhej. A valíme, tak. Na Raku jsme se v komentářích dlouho nebavili, kdo s čím jezdí, takže pokud tady mám nějaké obsluhy strojů městských, či to je jedno jakých, či náklad, nějaký bagry, a mi na komentářů napište, s čím jezdíte. A po případě, pokud jste spokojený s tím strojem, nebo a tak nějaké to zhodnocení té mašiny, pokud by bylo možné. Tak. Žádnej spěch, ať se něco nestane. Všechno v klidu. Jo, mám tady zase bambule jako vždycky, v Holandu to bylo, v Zetteru doma to je, v Žizbu to bylo, všude. Nebuď tak vystrašený, kámo, to je v pohodě, ty to je jen Zetter, ty se ničeho nemusíš bát. A ne, nebudu tam mít nejspíš kobereček, jo, takže... Ondro, jestli na to koukáš, tak doufám, že už ty násobiče tam aspoň dávám trošku jak normálně. A za 5 minut. Ty hovado! Úplně tě vidím. Tak. Takovej. Volí to kolem 30, ta 95. Když to má ufouklý ty kole, tak je to celkem pohodlný. Má to ještě tady jasně, ještě tam můžeš mít čelní nakladač, takže ten už jsem tam taky jednou měl. Posledně pak nafukuje se kola navíc, přední kvůli tomu. Takže myslím, že i video skrz čelním nakladačem bude nějaký, ale to nejsem schopen říct kdy. Takže se uvidí časem, z čeho všeho bude video. Takhle. Je potřeba mít nějaký odkládací prostor na ty věci, voňavky, jak by někdo řekl pičoviny, jo? Takže, tohle je rozbitá silnice, škouhnem, ať můžou předjíždět. Tady ten kousek je rozbitý, jak... No, nebudu nic říkat. Jo. Cítíte, jo, ty koně, jak zabírají. Takže, tak. A uvidíme, co bude dál za videa, protože ještě já vůbec nevím, co všechno se bude dít v tomhle roce, nebo jako úplně něco vím, ale nechám si to pro vás jako překvápko. Páč, nemusíte hned všechno vědět na začátku. Samozřejmě budou i videa z jiných mašin, než je odtud. Což jako něco třeba na ten způsob, co už bylo se Zdendou Neubauerem, tím tě Zdendo zdravím. Máme pro vás něco vymýšlené. Teď už to je uskutečnit. Máte se na co těšit. Ne, cyklista do kopce. Tak to je hotovo, vybavené, to já jako končím. No nic, tak to riskne, no. Dobrý, vyšlo to. Jak to bylo v Mafii? Jsme prakáči to, mé, vyšlo to. Teď si jdem z kopečka, je trošku po rovině a jsme tam. Takže to je pohoda, jahoda. Pohoda, lahoda, jahoda.
brzdit ty koně, musíme ty koně trošku zbrzdit. Jsou moc hr. Já myslím, že pro tenhle fárl by to bylo všechno. Pokud se ti video líbilo, tak určitě nejlaj, sdílej, komentuj, pokud je něco zajímá, tak tam píš, když to bude něco normálně, jak odpovím. Pokud mě chceš podpořit, můžeš na PayPal, odkaz je v popisu, nebo nákupem merče na www.fanfan.cz. Můžete tam koupit i oblečení od kolegy Johnny Urbana alias Czech Farming. Takže určitě tam nabíjejte na Farfan, je to všechno v popisu. Já doufám, že ještě jednou video líbilo. Měj hezký den a u dalšího videa se měj. Měj se fajn a zdar.